Máme za sebou teda první bitvu. A jdeme na někoho dalšího. Tohle to si vymažu, teda ať to tady nemám. A my máme druhýho, ať si můžete smlsnout tady na dvou elitách. Tak tady máme Boka proti Kenshinovi. Nevím, jestli jste to viděli, ale schválně, Kubí, jestli tam dáš ty sázky, na koho by si tipli. Jestli na Boka nebo Kenshina. Jo, pamatuj si, za co hraju, za co hraje Kenshin? Kenshin hraje za Odu a ty hraješ za Tokugavu. Ježíš. Já to tam pustím. Jasně. První bitva a mapa rozcestí. Když se pamatuju, tak to byla taková rozkoukávající. To se tak nějak oťukali, viď? Jo. A to jsem viděl. S tebou se hrál, myslím, jako jedním z prvních. Jo, vy jste byli úplně snad první. Jsem právě na to koukal s Luxolenem, snad, že jsme to měli zaplý a koukali jsme na to, jak jste tam běhali, jak zmatený. A už si vzpomínám. Po celý mapě jste tady byli roztáhaný, já jsem si hned říkal, že jsem tě viděl, vlastně po delší době, jak jsem si říkal, tyvo, jak oni hrajou, to jsou úplně z jiného světa, ne? Tady běhají, zvládají všechno přesouvat. Bylo pěkný, to se vám bude líbit. Asi na tebe zautočí Pergamon, ty ukecanče. Ne, je to pravda, hele, 15 minut a bylo to 40-50 minut. Luxolen se obul do YouTube natolik, že prostě zapomíná na mě, no. Co mám dělat? Tak, hele. Já tady teda vidím u Boka prakticky nic. Ale můžu se na to teda podívat, co tady má. Má tady kavalerii Siary. Generála klasického, dobrá volba. Ashigaru Siary. A přední linii má dvakrát samurajové Snodachi. Klidně Boku, teď se můžeš schválně podívat, co má Kenshin tady. Přichystanýho na tebe. Já jako musím říct, že já jsem neviděl vůbec nic, ty Kenshinovy jednotky jsou schované, takže jediný, co vidím, je Oda generál, takže děkuju, že nevím nic. Nicméně je to replay, takže vidíme, takže on má dvakrát Oda matchlock, fuj. Dvakrát Long Yari, no. To je střelecká posádka, čtyřikrát Nodače, dvakrát bojový mnichy. A třikrát Jari Kavalérii. Nepřehlídl jsem, doufám, nic. A můžeme pouštět. Takže to je všechno. Schválně, Kenshine, mi pověz, který máš nejoblíbenější klan, hele. Jako přímo z té kampaně, nebo? Klidně. Nejoblíbenější klan? Vždycky bavili ty Uesugi. A nejnáhodou Oda, tvoje oblíbená? Jako Odu, já mám spíš rád jako historicky, než přímo tady, ale to víš, že kvůli těm dlouhým jary, hele, to z toho já jsem nadšenej. Mě vždycky přijde, když za ní hraješ, tak jsi úplně někdo jiný, ne? Ne Kenshin, ale... Hele, u Boka tady vidíme další jednotky, tak. Super. To nevím, jestli mám brát jako pochvalu nebo urážku. No to je právě té pochvala, jakože teď jsi jako silnej, ale jak si dáš Odu, tak jsi ještě silnější, víš, někdo jiný, jak kdyby, já nevím, skrz tebe někdo prolez. Já si připadám, že hraju vždycky stejně špatně, takže. To já už jsem čekal, jak řekneš, já hraju stejně dobře, je mi to jedno, za co hraju. Tady zabírám dojo. Kavalérii koukám. Jo, tu svatyně, no já jsem chvilku přemýšlel, jako koketoval s myšlenkou, jestli tam třeba nepošlu proti tomu tu jednu Jari Kavalérii. No já právě koukám, protože kdybych řekl, když zabíráte Dojo Cavalry, tak vždycky používejte lehkou. Nikdy ne Jary, ale já nemám lehkou, takže dobrý, protože jinak bych si to skritizoval, že takovýhle manévr je velmi špatně. Protože jako teďka budu kritický na sebe, protože to hraju já, takže se mi, takže si neodpustím žádnou chybu. Rád, pak nějaký... teda, když to zmiňuješ, já jsem viděl, jak tady přesouváš, jo, na tu jednu stranu, tu celou kavalérii, tak jsem počítal s tím, že prostě dojde k tomu střetu a začal jsem tam přesouvat jak ty měchy, tak už se blížit na okraj toho lesa. No já hlavně, když jsem tady to viděl, tak jsem si říkal, že Bok je strašně roztáhnutý, ne? Má strašně rozdělený ty armády, jestli to je dobře, není to dobře. Tam je to kvůli tomu, že on má ty matchlocky. Aha. A samozřejmě já nemůžu si úplně dovolit, počkat, já se podívám. Já mám taky bojový míchy a mám jenom jedny Jari Ashigaru, takže já mám jenom jednu jednotku, kterou můžu vrhnout do té bitvy a ztratit jí.
Takže vlastně já přemýšlím, jak do té bitvy vrtnout, proto to mám rozdělený a vím, že Kenshin bude víc jakoby se bránit, protože bude chtít víc využít ty své matchlocky. Takže si můžu dovolit víc roztáhnout tu formaci. Ale tam má ten kopec, trošku. Tady ta papa má výhodu, že tady je to velmi těžký na umístění těch matchlocků. Jo. Tady krásně chtěl teda Kenshin zautočit a dát kavalérní souboj, Bok si to teda rozmyslel a radši se otočil a odjel pryč, což se nedivím. Ale v zápětí teda vlítli do sebe. No tady ti Boku dostala ta kavalérie, tak to bylo hodně lákavý. Hlavně blízko tím ledým. Jo, tam jsem málem udělal, nebo možná, jo, tam jsem udělal tragickou chybu. Milo, takže, nazdar, vítej. Tam jsem se nakonec odhodlal tu jednu kavalérii radši obětovat, než o ní přijít kompletně celou. Jo. Což si udělal chytře. Ale myslím si, že jsem ji mohl stáhnout. Teď jako koukám, kolik napáchám ztrát. No jako docela jsem tam pomlátil tu kavalérii, jako jsem se docela divil. Tady jsi nechal postřílet Ashigaru s Yari, ale to tě asi nemrzí moc, že jsi to udělal schválně určitě. Jo, tam jako já posílám právě kvůli tomu, že začínám útočit s tou armádou, ale vidím, že Nodači mi stojí, to je velmi špatně. Katana Cavalry, jo, tak ta aspoň možná vypadá to, že to útočí dobře. Wow, hezky. Krásný charge. My jsme právě, jak jsme na to s Luxonem tady koukali, tak jsme právě viděli, jak vy tady pobíháte všude možně. Já bych to nestíhal takhle přesouvat, já bych tady napáchal tolik chyb. Už by to nebylo pěkný. Koukám, že mi ta katana kavalérie z toho středu tam vlítala do těch nodačů a zas tak velký úspěch to nemělo. Koukám, že tady jsem zklamaný. Tady koukám, že kavalérie Yari proti těm tvým zbývajícím. Tady mě zajímají ty měši teda, jak to tam bude vypadat. Tady pokus kavalérní útok do matchlocku, tak ten se vůbec nepovedl. Ale není, ale není škoda, je to takový těžší, no. Není škoda třeba toho generála, že máš úplně takhle strašně daleko. No to je moje typická chyba, já na něho jsem zase zapomněl, že jo. Ne, jako ne, že bych si toho já všimnul, že jo, já jako... Já jsem to viděl u tebe zajímá... jako strategický plán, takže... Mě zajímá, jak projde ten útok nodačema. Takže třeba tady útočím nodačema, že vlastně do těch katan, že se jako chvilku počkám a pak teprve zautočím. Což úplně neproběhlo úplně nejlíp, podle mě, i když. Nejsou to dobrý útoky, takže tady koukám taky, že taky, to není, taky to není úplně nejlepší. Mohlo to být lepší. Jo, tady si všimnul no, vlastně generála. Z mý strany taky, no. Tady si všimnul generála, tak jsi tam dal hned charge a hned se stahuješ. No, snažím se vlastně psychologický charge, koukám, že banzai už používám, tam nevím, jestli to nebylo moc brzo, jsem se nestihl kouknout. Jo, ale koukám, že mě ještě zbyla jedna Yari Cavalry, která se teďka vrhla do bitvy. No, pěkně tam vrháš, no, do těch mešloků. Tady ti chytli generála. Jo, ale stahuju ho a jdu do těch mečů. Pěkný, dobrý, pěkný. Takže tady to je, vypadá pěkně. Ty jako tady ještě na zemi kuchnu. To je super tohle, to je super. Já koukám, že ty nodače bojují opravdu posledního. Jsou tam drobný úspěchy, ty brďo. Jak si to nepamatuju, tak si říkám, jak to dopadne vlastně. A teď jsem to dobře zachytil. Nádhera. Tady mi to mrzelo, že mi uteklo těch 82 matchlocků, tyjo. A tak ty si tam zas tak dobře nevyužil, no. Tam asi ty nodači potom tam na tebe vlítli. No, tam už kolísla ta morálka, no, tak to ruplo. Jak tam kolem nich jezdila ta kavalérie. Mně se pak líbilo, že vlastně Bok se tady snažil chargeovat do těch nodačů, teda. No, koukám, že... Už se nedaří a tak jako už je jako jasný, že ta bitva jako nepůjde jako mou stranou, no. Nebojte se, tady ještě Bok překvapí a vyhraje, budete koukat. Ale myslím jenom tady ty charge proti nodačům.
Jako každopádně jako ty jednodačové bajové jako vždycky jako velmi dobře drží na ten charge. Ono, jak je to ten terén, abych řekl, že to bylo hodně tím terénem, že oni se pořádně jako za stolik nerozjedou ty koně. Ano, ano. Tady samozřejmě už neustupuju, protože to nemá smysl, že jo, jako to. Ale zase, hele, ať to vidíte oba, jak chcete, já jsem si to krásně přiblížil na hodně místech a já jsem spokojený, já jsem uneštěný z toho souboje. Já ne, já pro. Já taky ne, teď jak na to koukám, tak bych měl takovou tendenci klikat a dělat ty věci jinak. Ten Kenshin je, tam, za to, jako... Kenshin za tou obrazovkou tam červený a tyjo, co jsem to provedl. Tam měl být charge, ale zprava, ten by skončil hned do 5 minut. No, hodně pěkná věta, jako. Byla to pěkná věta, jako no, vidím tam jako na své straně hodně chyb, takže jestli můžu, tak já bych se skritizoval. No tak povídej schválně, co vlastně... si tam tak pokazil, nebo co si mohl udělat líp? Ale no, tak jako výběr armády asi jako nebyl úplně jakoby nejlepší. Určitě jakoby ta katana kavalery nebyl dobrý nápad, určitě tam by měla být místo toho light, teda lehká. Protože bylo vidět, že v té bitvě stejně nic nenadělali. A vlastně moje armáda proti Kenshinovi byla v tom, že já jsem se dostal do toho, kdy musím zaútočit. A Kenshin právě tam měl kopec, nechal jsem se dostat do té pozice, že jsem tam neměl žádný střelce a pak jako to využití... jednak jsem ztratil na levé straně, jsem ztratil kavalérii úplně zbytečně a na té pravé potom do toho charge do kopce taky, takže tam bylo jako hodně chyb. Hodně chyb, který jsem udělal ty dodače, ten útok taky byl špatně, samozřejmě. Ale na druhou stranu, jako to, zase, když se podívám na tu armádu, tak ale... není úplně jako nejhorší. Máš tady ty nodače, to, což je super, kavalerie siary tady máš několikrát, ať teda si ji tam nechal jakoby zabít, ale poskládanou armádu nemáš úplně jako nejhorší. Já myslím, že to je dobře poskládaný. Není to jako nejhorší, ale jakoby vidím tam jakoby teďka jakoby zpětně i za dobu toho turnaje a tak, tak tam vidím teďka jako prostě chyby, který jsem se tam dopustil a to bych si skritizoval tak jako. Kenshine, ty povídej na své straně, co si mohl udělat líp nebo případně poskládat jinak? Hele, určitě líp to pozicovat, pohlídat si bokové charge, že o těch nodačů. Hmm. Tam myslím, že byl krásný prostor tam udělat líp tu hradbu z kopí. Dát si určitě pozor na tu kavalérii, víc jí ohlídat, já jsem tam zatím jedním tím dodgem tam dost tu kavalérii potratil. Tam už jak byli ty mniši v tom, tak tu jsem kavalérii měl okamžitě vyhnat ven. No a posléze asi spíš víc hlídat i ty Ashigary, že jo, to, ono to je vždycky jako risk. Aby kdybyž tak nestáhli sebou ty samuré, že budou ustupovat. Dobrá, jdeme na druhou. Počkám tam na vás. Řeka Chugoku. To jsem taky zvědavej. Byla nakonec, to si vybavu, to byla nakonec jiná. To bylo to Chikoku, to je to Chugoku. Chtěli vodu a ono tam bylo sucho. To tam bylo sucho, takže samozřejmě. To je tak, když chlapi vybírají vodu, jako voda tam je, jako po stranách. To jste vybrali správně. No, ale... tak to se napiju jenom naše koně a my ne, že jo. Že by ti tam odvezli a potřebuji se napít, ale pak můžu jít do boje. Tak, co tady máme? Já se podívám asi znovu teda na Boka, co tady má. A Bok se zase potom podívá na Kenshina schválně. Tak, přední linii lehká kavalerie, za ním má Ashigaru Siary, takže tentokrát si vzal i lehkou kavalerii. Na levé straně má Ashigaru s mušketami, za ním má Ashigaru s Yari, samurajové s Naginatami a samurajové s Yari. Prostředek Nodače, za ním má dvakrát bojový měchy s Luky. Úplně vzadu Ashigaru s mušketami a Ashigaru s Yari. A tady ještě na té pravé straně má opět muškety, Yari, samurajové s Naginatami a samurajové siary. Jako myslím si, že to máš dost dobře poskládaný teď. Hodně střeleckých jednotek. Akorát teda jízdu asi nemáš, ne? Nebo ji někde ukrytou. Ale já myslím, že máš tolik jednotek, že asi bez jízdy. Myslím si, že ano. Tak, podívej se prosím tě na druhou stranu.
Tak. Kenshin proti mně má tři nodeče. Matchlocky, samuraj sluky, váleční mniši a pak má dvakrát Yari Cavalry, jednou katanou a s tím má promíchaný dvakrát Yari samuraje. Pěkný, můžeme pustit. To jsem docela překvapený, jestli jsi nevzal jízdu, ale proč jsi ji nebral, jestli si to pamatuješ? Já vím, že tady ta armáda, to stavím bez kavalérie, kdy vlastně toho protivníka pomocí síly střelců donutíte ho zaútočit do vás. Mm-hmm. Tak uvidíme, jak se to povede. No. Každopádně, co bych jako tady vytknul, je dvakrát městský lučišníky, jo, každopádně. Že by se dobře využil, že svoje opodstatnění mají. Když asi, jak říkáš, dvoje, se by stačili ti jedni. Prostě tak, je to 2200 a ve výsledku, jakmile mě narveš, tak ty lučišníci vlastně ztratí svůj efekt, takže mám jich zbytečně moc. Ale ve Kenshin se tady obsadil zase kopec. Krásně tam postavil kavalerii, aby ukázal, kdo tady tomu šéfuje. No já hlavně nechtěl, aby tam šel bok, že jo, protože kdyby jsem by tam zakempil v tom lese, tak jako nevím, co bych vyloženě dělal. A ty lučišníky chce využít, ty jsem si právě bral kvůli těm mušketám. Hele, Luxolem píše, to si Boku snad říkal, že něco zase vyzkoušíš, ne? Jo, ale tohle to bylo jedny z prvních bitev. Něco netradičního. Takže tady jako... Hej, vidím prostor pro kritiku. A to jsme ještě ani nezačali. Hlavně třeba, že tam nemám třeba aspoň dva nodače. Tady hlavně Kenshin si obsazuje dílnu. Kavalry. No, tady by se ty nodači hodně hodili. Mm. Aspoň nějaký, no. Vždycky to je dobrý je mít. Vlastně tady jsem hrál proti tobě. Si pamatuju. Takže každopádně jsem rád, že neběžím proti Kenshinovi do toho kopce. To by bylo blbý. To bych si pak klepal na hlavu, co jsem to udělal. A tak zkoušel si něco, ne? Netradičního, takže si klidně mohu vyzkoušet. A já ty jsi chtěl hlavně využít Boku ty muškety, ne? Jo, to víš, jo. Ty měši jsou víceméně jenom proto, aby tě to donutilo zaútočit. Protože ono máš přece jenom máš nodače, bohu samorajové nemají takový dostřel. Takže je to o tom otravovat a nakonec... Jo, tak mám kavaléry, hele. Mám tři lehký kavalérní prapory. Jo, už to vidím. Což já si osobně bych si to nevzal, ale ty víš, jak s tím hrát, takže... Proč ne? Já lehkou kavalérii mám rád, takže... Jo, tady se snažil Bok obsadit tu svatyni, ale... Kenshin si řekl, ne. Kenshin velmi chytře tam postavil ty svoje lehký. Aby mi zabránil to sebrat. Nechal tě to zabrat. Kenshin, to je od tebe docela dost hnusný, jako co si teď proved. Přesně, to jsem právě chtěl říct, což mě jako docela dost editovalo. Jsem jako nečekal, že jako tady to uděláš, že zalekneš toho, že si obsadí jenom svatyni. Jde pak, zatím byl ještě jakoby i záměr, pak už tam započít nějak ten útok, že jo? Než přesune všechny ty muškety, tak by tam byl prostor. Navíc tu kavalérii mě nezastaví. Jo, to je pravda. A tady jsou první střely, to se podívám. A jak stojí úplně v klidu ty jednotky, ne? Po nich střílí, ale a nic. To víš. Ani se mě zajímá, teďka bych měl přemířit na rodače, protože střílit do Yari samuraj se nevyplatí. Tak uvidíme, jestli druhá střelba půjde správně. Jo, pálí to do nich. Mečloky nevadí, ty mají průrozný, takže... Trefil si dva, no. Jo, tady se mi podařilo tady první výstřel, ale započíná Kenshin v útok. Tak.
Kenshin je má vycepovaný. Šípy do hlavy a oni jen kecají, co bude k večeři. Tak takovou morálku bych opravdu chtěl mít, no. Těch vojácích vždycky. A je to teda pěkná vyčkávaná, no. Tak já mám hodně střelců, takže samozřejmě já je chci využít. Se nedivím. Tak, tady pálím do bow samurai, což úplně... To je škoda, no, ještě jak jsou v tom lese, že jo? Jo, to je velká tady chyba, protože bow samurai má i velký brnění a pokud do něčeho střílet, tak každý bude chtít, abyste střílali do těch bow. Jo, to je pěkný útok tou kavalérii zrovna. To si udělám moc dobře. Přesně jsem chtěl pochválit a zároveň u sebe na své straně skryt. Tady se mi pozdě stáhnul a tady vidíte ten kritický moment, kdy Kenshin tady to doprovází útokem všech svých praporů. A já stále střílím po těch bow samurai, to jsem teda... Jo, to jsi tu měl ty jiné Ashigary, proto to šlo tak rychle dolů. A co je teď jako dobrý? Nechat ty jednotky tam třeba padnout, nebo je, když už teda ten souboj je, tak je podpořit? Tady asi padnout, ne, Boku? Já bych taky řekl padnout, protože jakmile tam nemáte ty jednotky, za další, když se můžete podívat, tak vlastně Jari Samurai vlastně posílám do dodačů jakoby zoufale, protože tam nemám dostatek sil. Můžete vidět, že přirovníkám Naginata Samurai a podobně, takže já ty jednotky tady nemám teďka z aktuálních situací. No, tak vás bych chtěl mít jako generála. Vy jste mě poslali tamhle dopředu a necháme tě tam, když už tam seš. Tak. Jo, ale vlastně já se tady... No, povídej. Já se snažím tady využít ty matchlocky a teďka tady proběhne dobrý charge těch nodačů. Jo, ten je pěkný. Wow, jako tam se... Samozřejmě může být vždycky lepší, ale byl pěkný. No krásně, tam máš i ty muškety teda. Jo, jo. Jo, to byl velký problém, no, ale... Tady třeba dávám těm Jari Samurai už ten rychlej postup a ženu je na ty muškety, abych zastavil palbu. A hlavně se snažím vyhrát tou kavalérií, abych opět zase zamezil palbu a způsobil nějaký ztráty morálce, než bych šel dozad. Tady jako moje chyba, že jo, ty mečloky, že se nestálo dřív. Jo, tady kavalérie. To dneska zachytávám dobrý velká... momenty. Tady velká chyba, byl tady útok na, jo, tady na té pravé straně, takhle útok těma dvěma, ten byl špatně, nebyly dobře roztáhnutý a bylo zbytečný tam posílat oba dva prapory. A tak zase si tam poslal ty samurajové siary, takže oni tam taky něco no, zabijou. No, jsem to chtěl říct, no, že tam máš ty kopí zase. No. Ale i tak, díky tomu jako vlastně ty light, ty tu lehkou kavalier jsem nevyužil do toho plného efektu. No, už tam mám ty nodače, teď jsou tam chudáci opuštěný. Tam je škoda, že ti ta lehká kavalerie tam nevydržela díl, že ty Jary vlastně nestihli tam ani doběhnout vlastně a Kenshin už tu jízdu stáhnu. No, hlavně má mojí katana kavalerie v generálovi. Jo, to už je jako špatný ve generála, koukám, že jsem to zase nějak zapomněl, ale to už jako je jedno v té situaci. A tady jako je třeba krásně vidět, že ty mniši jako tady neměli šanci jakoby naspůsobit ty ztráty, no. No, tak tohle bylo pěkné. Kenshin ukázal. Taky bych určitě řekl, že hodně pomohla ta dílna. Určitě, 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 to byl dobrý krok. Majky, no to tam stopuju se pro tebe. Tam se minimálně jsem se mohl pokusit tam poslat jednu lehkou kavalérii a pokusit se tu dílnu jakoby srazit dolů. To bo, která měla o dost víc jednotek. To ten Kenshin zase, kavalerie lehká 159. Nodač je 233, moc pěkný. U Boka už je to horší, ale... Ale jako... Jako... Tam bylo blbý, že jsem je tam posílal po jednom. Jako, jo, to že jo. Jsem doufal, že ty mečloky tam naberou ty killy, to byla jako prostě ta chyba. Tam jako i ty mečloky... mají málo killů, tam jako tam byla podle mě jako výběr ty armády nebyl úplně hodnej už díky těm samurajům měšským, který mají málo killů, ještě navíc jsem je zaměřil na bow samuraj, což byla jako tragická chyba, no, takže...
Kenče, GG Kenčinovi se to podařilo nádherně. No. Ty tady máš, Kenčine, něco k tomu? Já myslím, že ses tam nedopustil jakoby ničeho ale špatného. Ale druhý, tak vyšlo co mělo, ale stejně si myslím, že někdy jsem tam jako docela zaváhal a občas mi tam moc dlouho stála třeba kavalérie v kopích a tak. Hmm. Třeba jako jediný moment u Kenčina třeba, co bych si teďka vzpomněl, jo, právě jak jsem říkal, že jsem tam vletěl zbytečně těma dvěma light, jo, těma dvěma lehkýma, tak možná, nevím, co jsi tam měl za kavalér, možná tam taky poslat jenom jednu. Že stejně tam měl tu jary, no, drobnosti. Ale to jsou drobnosti, to jsou jako to, ale že... A když se vlastně teď boku, se to tam pěkně vedlo. Když se teď boku vlastně podíváš na svoji armádu a viděl si ty střelecké jednotky, tak asi by si nebral tolik. Na to, ještě ty ne, jako... mnichy. Určitě ne mnichy a určitě bych asi nekombinoval úplně střelce s mečlokama, pokud si těch mečloků beru tolik, anebo zase naopak. Jo, ale to záleží. Ale těch mniši, ty tam se stačí podívat, ty oba dva ty mniši měly dohromady 56 kg, jo. To znamená, já jsem měl 2200 v jednotkách jako útratu, která neudělala vůbec nic, jenom tady, já příklad. A to tam celou hru vlastně oni stříleli, že jo? No jsem čekal asi trošku víc teda kilu. Většina času bylo do toho lesa, že jo, no ty bousambore. Přesně, a to byla tragická chyba, no. To nezmiňuji to, že ty jsi měl ještě to brnění, jo, takže samozřejmě to tomu taky pomohlo, ale... No, brnění, ještě ten les, to přesně. Nedají jim niši, no. Dobrá. Tam vůbec, to nemělo vůbec nastat. Máme teda za sebou tady velkolepý souboj dvou titánů a půjdeme ještě na další.